Ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia, nebo hosty, je za prvé paní Lenka Procházková a docent Radim Valenčík, kteří by měli být připraveni u pana Valenčíka pohromadě. Takže vám přeji jak Lence, tak panu docentovi dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak v první řadě otázka, protože dámy mají přednost, já jsem ze staré školy, sice to není genderově správné a feministicky, ale Lenko, co říkáš, minulý týden tam byla postavená ta replika na Staromáku toho sloupu mariánského. Ty jsi se za to brala, jako lvice bojovala proti té symbolice porobení českého národa Habsburky. Jak to vnímáš? No, jak se v Bibli píše v Novém zákoně. A bude postavena ta hlavnost. Takže byla postavena. Musím říct, já jsem tím strávila 20 let života, tímhle bojem, ale neberu to jako ztracenou dobu, i když jsem prohrála, je to jenom prohraná bitva. Protože ta válka v podstatě pokračuje, i když my jsme ji nechtěli. A de facto nechápu ten motiv, proč ta katolická církev na tom tak urputně trvá v době, kdy už nemá žádný kredit všeobecný a tímhle si ho rozhodně nezvýší. Ještě jsem nebyla na tom staroměstském náměstí, protože přece jenom mám určitý zábrany, ale budu tam muset jít 21. června, kdy máme výročí popravy českých pánů, takže organizujeme takovou akci od 14:00, tak zvu všechny vlastence, kteří by chtěli přijít, co se tam stalo, a já promluvím taky o tom sloupu. Jinou akci ve 16:00 dělá magistrát, který je vlastně pachatel, spolupachatel toho postavení, a ten bude taky plakat nad popravou českých pánů, takže my jsme to trochu oddělili se od nich. I když musím říct, že nemůžeme házet všechny do jednoho pytle, například Piráti byli proti znovu postavení sloupu, což se málo ví, tak já to tady v rámci objektivity říkám. Já jsem nevěřila do poslední chvíle, že se toho odváží, jenomže ten nouzový stav, že v době koronaviru jim k tomu napomohl, takže zneužili toho, věděli, že my nemůžeme veřejně protestovat, takže dílo uspíšili. No. Říkám, že to hanebnost, nemravnost a pohrdání dějinami. Na druhou stranu, když přemýšlím o tom motivu, tak si myslím, že přišel ještě zvenčí, že to není úplně jenom, že pachateli není jenom naše katolická církev, ale že jde vlastně o to ty Čechy ještě víc rozdělit. Protože mám spoustu lidí, kamarádů, kteří mají podobné názory v ostatních věcech, co se týče imigrace a podobně, referenda a tak, ale jsou katolíci a přesto nejede vlak. A oni ten sloup obhajují, takže já už se na ně nemůžu obracet ani v jiných záležitostech, což je tedy to další rozdělování té společnosti. Myslím, že to byl ten hlavní motiv. Divide et impera, ano. No. Jinak já už jsem o tom tady hovořil v pořadu na dopisy posluchačů, ne dnešním, ale předešlém, o tom, že v podstatě tam ty Piráti byli proti tomu postavení, protože ano. Tam totiž na tom magistrátu probíhá tvrdý boj, jo, mezi koalicí a opozicí, a Piráti právě to nedělali z nějaké lásky k historii, ale dělali to proto, aby se vymezili proti té opozici, která to tam prosazovala. Bohužel ta jejich koalice, křehká většina,
se nedohodla a proto to prohráli. Mě by zajímalo ODS na tom magistrátě, protože kteří byli dlouho proti sloupu, mohla bych je jmenovat, nebudu to dělat, je to škoda času na takový jména bezetný, ale který ještě před 2 lety se s náma kamarádili a ujišťovali nás, že nikdy, nikdy jen přes naše mrtvoly a pak byli pro, no takže to je všechno. To je ten boj právě, to je ten boj o ovládnutí magistrátu. Jenomže oni si neuvědomí, s čím si zahrávají, že si zahrávají s něčím, co je vlastně svatý. A to se nedá prodávat. A oni nemají proto cit, tyhle lidi, tak nemají dělat politiku. Nerozumí duši českého národa, když si zahrávají s něčím, jako je Bílá hora. Na druhou stranu jsem řekla velkou pravdu o tom, protože já, moji přátelé a známí, se kterými v mnoha věcech máme společnou notu, tak se v tomto názoru lišíme právě, protože jsou katolíci. Je to tak, je to stranická příslušnost. Ano, ano. Mě by zajímalo názor pana docenta Valenčíka na ten sloup. No tak já mám názor velmi blízký Lence. Já to doplním o jeden pohled, který Lenka už nakousla. Já mám také řadu kamarádů, se kterým ve všem máme stejný názor a oni z toho měli radost, že tam byl postavený ten sloup. Já jsem je nechápal, já jsem říkal, dovedu se vcítit do toho, že mám vztah ke katolicismu, ale přece vím, že v tuto dobu je to rozdělování národa, to přece je tak zjevné, že to nemůžu, ten triumfalismus, u kterých jsem u některých zaznamenal, tak nepovažuji za moudrý. Ani u svých kamarádů, ale třeba ani u poměrně moudrého politika, já ho považuji za skutečně poměrně racionálního politika, jakým je kardinál Duka, tak jsem nechápal, že podlehl také tomu triumfalismu, který nepovede k ničemu dobrému. Ano, kardinál Duka je aspoň z mém pohledu, a to je moje otázka na vás na oba, je dost rozporuplná osobnost. Na jedné straně on podpořil ten boj proti tomu LGBT v hlediska katolické víry a na druhou stranu podpoří postavení sloupu, to znamená protivlastenecký čin, který jasně symbolizuje naše podřízení germanismu. Tak jak se na to díváte z tohohle toho hlediska, dámo a pane? No, tak já bohužel jsem s ním měla osobní spor, kdy šlo o restituce, kdy já jsem tehdy psala i papeži a on mu na mě poslal takovou složku, kde tam byly moje výstupy mediální i třeba některé věty vytrhané z kontextu, když jsem mluvila o komunismu, jakože idea je dobrá a jde o to, kdo ji uchopí. Tak to všechno na mě šlo do toho Vatikánu, takže pro mě pan Duka je i udavač. To jsem nevěděl. Nemůžu si vážit takového člověka, který sbírá materiály a posílá je nadřízenýmu. Tak to jsem nevěděl, radíme a u vás? Já s ním žádnou osobní zkušenost nemám, protože nejsem tak významná osoba, ale překvapilo mě to u něj a mrzí mě to u něj. Mě taky, abych se přiznal, mě taky. Druhá věc, která s tím nepřímo souvisí, ono to totiž je všechno načasované. Jestli jste si uvědomili, začalo to Koněvem, pokračovalo to pomníkem Vlasovců, potom to pokračovalo postavením sloupů a teď už jsem se dočetl minulý týden s Růzou to, co jsem očekával, že už Praha 3, ta radnice z Prahy 3 oznámila, že mají petici, která chce přejmenovat Koněvovu ulici a jeden z návrhů, který tam padl, že by se mohla jmenovat, že by to mohla být třída Marie Terezie. Tak by mě zajímal váš názor na to,
Za prvé, jestli to má souvislosti s tím přepisováním dějin všechno kolem a na tu snahu přejmenovat i ulici Koněvovu. Já bydlím na Praze 3, tohle jsem nevěděla, ale tam na radnici jsou Piráti. A Topka. No, takže to nejhorší, že? Ano. Tak ale teď, jak jsem se to, pro mě je to novinka, já to teda nevím, tak mě napadlo, že já vytvořím petici, že bychom mohli mít taky Putinovou ulici. No, já mám obavy z jiné věci, jo? Aby nám tak nestrhli sochu Winstona Churchilla, jak je teďka moderní ve světě, ze kterého si bereme vzor. No ano, v Anglii, v Londýně schodili sochu Winstona Churchilla. To je kožná ta socha, to je kopia, že jo. Jinak já, pokud se týká tady tohoto, tak já tam vidím ještě jednu věc. Já jsem si podrobně všechny tyto tři hlavní události, to znamená Koněv, to znamená Řeporyjet, to znamená náměstí, dál do časových relací a to, co následovalo. Ono to vypadá, jako kdyby to bylo předem připraveno. Jednak navazovalo jedno na druhé. Ano. Za druhé se objevilo údajné vyhrožování anonymy, pak se objevil muž s Ricinem, pak se zjistilo, že to je ten nejvíce komunikativní člověk z ruské ambasády, který tady oprávněně požívá velké důvěry mezi velkým množstvím osob, ten by asi vozil ten kufřík s Ricinem. A nakonec to absurdní vysvětlení. Já mám proto jediné vysvětlení, že když se podíváme, kdy k tomu došlo, kdy to gradovalo a jak to muselo být logicky připraveno všechno, tak to bylo načasováno k 70. výročí osvobození, ale zejména k tomu, co během té doby mělo proběhnout. To mělo být nejagresivnější a nejmasovější cvičení NATO na hranicích Ruska a Evropské unie. A já jsem přesvědčen, že původně tyto provokace, provázané a gradované, měly sloužit k, jako ideová podpora konfliktu, které měly být během tohoto cvičení vyvolány. Překročení hranic, sestřelí letadel a podobně. To všechno hrozilo a mohlo to mít úplně fatální důsledky. Tady asi koronavirus sehrál pozitivnější úlohu, než bychom od něj čekali, protože cvičení bylo neslavně odtroubeno, což je také argument proti tomu, že celé to bylo jenom vymýšleno, generálové neradi odvolávají takováto dobře připravená cvičení, zvlášť když za nimi stál Deep State s ambicí možná rozpoutat v jejich představách snad omezenou válku, kterou by odskákala jenom Evropa a Spojené státy zase posílili, oni to v současné době dost potřebují. A když nevyšlo tady tohle, tak se ta akce rozbila do prázdna a čučkaři se projevili jako čučkaři. Za jednou blbostí tvrdili ještě větší blbost. Tvrzení o tom, že jo, i kdyby to byla pravda, já si nejsem jistý ani tím, že ten Rybakov dal nějaké podvržené materiály, ale přece BIS musí zjistit, že ty materiály jsou podvržené. K čemu tady je? Nemůže na ně naletět. Nemůže podle nich jednat, nemůže poskytovat ochranu, dávat prohlášení ústavním činitelům a nakonec přijít s tou absurdní výmluvou, že prostě vyhostil oba pracovníky ambasády, když jeden bonzoval na toho druhého, takže nevyhostil toho, kdo bonzoval, ať si s ním ruská strana vyřeší ten problém. A proč vyhostili toho druhého, to už nemá v dějinách diplomacie období. Čili tady to smrdí od počátku. A jediné vysvětlení, že to mělo být připraveno k úplně jiným účelům, vyznělo to do prázdna a dopadlo to tady touhle smutnou fraškou. Ano, já si to myslím taky navíc. Jste vzpomenul na to cvičení Defender 20, tak tam opravdu, aspoň tak to tvrdí konspirativní teorie, tak tam opravdu mělo docházet k narušení ruského vzdušného prostoru, mělo tam docházet k narušení pozemních hranic a byla tam snaha vyvolat opravdu ten konflikt mezi Ruskou federací, Spojenými státy a NATO. Jak by to dopadlo? Bůh suť, ale určitě nedobře. Zeptám se vás obou zase na další otázku, která s tímhletím souvisí. Za doby toho koronaviru
tak úplně jakoby přestali existovat u nás milion chvílek. Přešel koronavirus a okamžitě teď pan Minář dává žalobu na stát, protože v rámci stále ještě trvajícího, byť rozvolněného nouzového stavu, ohlásil demonstraci o 5000 lidech, přičemž ale zatím naše vláda povolila shromáždění 500 lidí. Tak jak vidíte, tenhle ten fakt pana Mináře, že teď po koronaviru zase vyletěl, a ptám se, co asi zatím může být, co se chystá do budoucna, že tak opět se tyhle ta milion chvíle, které je placené ze zahraničí, to je naprosto jasné od Sereše, že se zase takhle ozývají. Tak já myslím, že to už je střelba jenom do tmy. Tady je důležitější to, co se stalo na Staroměstském náměstí, kde bylo asi 400 Američanů, kteří tam bojovali za práva Černochů a měli anglicky psaný transparenty. Vlastně to byla urážka suverenity, že jo, naší, protože nám sem chodí teda profesionální demonstranti něco propagovat, teď si tam lehali na zem, nikdo neuměl česky. To je horší, podle mě. To jsem se, o tom se, ještě, ale Lenko, budeme bavit v samostatném bloku. Tak s tím si poradíme nakonec, ho nikdo tady nebere už vážně, to už jsou jenom takový ty takzvaný herecký celebrity, ale jinak normální člověk už tam nejde. Já myslím, že to už je jenom jeho aktivita, že on už nemá tu podporu, že už je to takový jako poslední pokusy ještě se někam zařadit, ale jako nebereme ho vážně už. Já jsem právě se ptal na to z důvodu toho, potom bych chtěl dát ještě slyšet názor na toho Mináře od pana docenta. Ptal jsem se na to právě z toho důvodu, co jsem chtěl navázat, a to je na to, co se děje v té Spojených státech a v té Americe, tak to bylo jako, jestli to není dána vaznost k tomuhle tomu. Právě k tomu se ještě vrátím, k tomu Staromáku s těm Američanům. No tak za prvé, pokud se týká té samotné žaloby, kterou dávají, tak myslím si, že je bezpředmětná, protože ta opatření byla nezbytná v té době a vystavovat se do pozice toho, že budu krizové situaci zpochybňovat rozhodnutí státu, tak to nepřidá jim určitě na pověsti a z hlediska právního je to nonsens, i když se odvolávají na právníky. Za druhé, ten zákaz se umožňoval, aby se sešli po skupinách nějaké vzdálenosti od sebe, ale oni neměli v tu dobu ani ten potenciál těch 100 lidí v podstatě, aby se sešel, protože ho promarhali. A navíc policie předtím jednoznačně řekla, že nebude zasahovat, ať se jich sejde, kolik chce, že to nepovažují že to je pod jejich rozlišovací úroveň, když to řeknu takhle. Čili tady se z toho milion chvílek pokusilo vytřískat nějaký kapitál v době, kdy je to iniciativa, která je už nejenom na ústupu, ale je vlastně konečná už, protože oni i aktivně sabotovali ta opatření. Oni se přece projevili jako propagátor švédské cesty, jako propagátor rychlého promoření, jako propagátor nenošení roušek a tak dále. Všechno to, co ta veřejnost nevzala. Přes veškeré pokusy, aby to se do té veřejnosti zaselo, tak ta veřejnost to odmítla. Já si myslím, že Soros nemá takový peníze, aby to mrtvý hnutí oživil. To je můj takový odhad. Lenka má pravdu, když říká, že teď budou ve hře spíše ten boj toho Deep Stateu proti Trumpovi, který se rozehrá po celém světě, a to znamená zneužít smrt kriminálníka, člověka, který měl problémy se zákonem a který z hlediska požívání omamných látek nebyl vzorem mládeži a nikomu, tak zneužít jeho smrt k podpoře dvojího metru k posuzování rasových přečinů a
vyvolání tlaku proti Trumpovi a bezpečnostním silám ve společnosti. Ano, naprosto, ale já se ještě domnívám, že to jde dál. Právě proto, co jste říkali, že to je celosvětový, tak tam se jedná o to, co už tady bylo řečeno před řadou let, že ty globální mocnosti, nový světový řád, chce vyvolávat ve světě situaci naprostého chaosu k rozvrácení v podstatě státních organizací, státu jako takového. Lenko, ty si říkala o tom, že tam byli ty Američani, a tam taky byla Antifa. Donald Trump vyhlásil Antifu jako zločineckou organizaci. Ono to tam, CIA to tam označovala už předtím, ale teď to vyhlásil Trump. Nemyslíte si oba dva, že by měla Biska, kdyby pracovala tak, jak by měla, že by měla se zabývat taky touto organizací, kterou tak podporuje a prosazuje předseda Pirátu Bartoš? No tak samozřejmě, ale to nemůžeme asi od nich chtít, že? Když známe výsledky jejich práce. Mm-hmm. Oni už jsou opravdu jenom čučkaři, takže tohle je nad jejich možnosti asi. No já si vzpomínám na nedávná slova, já jsem označil jako slova, jako zlatá slova kandidáta na prezidenta a pozdějšího senátora Fischera, který řekl v diskuzi o BIS, že si musíme dávat dobrý pozor, komu zvěříme klíče od naší bezpečnosti. A já si to nedovedu vysvětlit jinak, že už jsme je teda svěřili a pro mě podle morfologie chování, tak BIS je prostě jenom filiálkou Deep Stateu amerického. Prostě ona nemá, jak je to v tom, myslím, zlatém kolovratu, ona nemá vůle jiné, nežli máti její, teda ta struktura těch zpravodajských služeb, které se ve Spojených státech vymkly kontrole a které kádrují celou administrativu a které drží v rukou hlavní mediální mainstream a kde zcela zjevně ve Spojených státech vlastně probíhá občanská válka. Dneska už téměř už žhavá. Jo? Ano, takže regulérní. Ano. Co říkáte na to, Lenka se o tom zmínila, že já jsem četl u pana doktora Davida na stránkách Nová republika vyjádření historika Cermana, který tam se šel a bavil se s těmi lidmi a některé ty nápisy tam jako zveřejňoval. Co říkáte tomu, že na otázku těm demonstrantům, a byli to většinou Američani, tak proč protestují proti zvůli policie v České republice, když tady naše policie žádného černocha nezabila? Tak tam jeden z těch, byl to 50-letý Američan, běloch samozřejmě, a ten prohlásil, že protestují proti policii proto u nás, že je bílá. Tak co byste k tomuto, a on tam toho řekli víc, ale co byste řekli na tento argument toho protestujícího, jednoho z nich? Vymytý mozky. Já nemám, co bych tomu dodal, no tak ukázal úroveň intelektuální svoji. No oni tam opravdu, když se s nimi ten pan historik bavil, tak oni mají naučené nějaké hesla a nic jiného neumějí. Takže je to vidět, jak je tady to všechno manipulované, ale co by mě zajímalo... To byly lidi poslaní. To byla skvadra nějakých žoldáků v uvozovkách. Mně víc jako vadí pohledy na ty videa, kdy bílá dvojice líbá boty černochům. No, strašný, ano. Protože se jich bojí. A to jsem viděla teda na záběrech jak z Ameriky, tak z Londýna, Švédska. Prostě Zvíně. To je ústup. A to naštěstí my Slovani jako nemáme v genech. Tohle, protože máme určitou hrdost, takovou tu pospolitou,
ale je to hrozný pozorovat, jak kácí sochy. Je mi jedno, jako, co mám proti Churchillovi, ale Anglie by si ho měla vážit, protože málo který státník udělal pro jejich čest tolik. A to, že ho nechají veřejně hanobit, ten pomník, a policie se bojí zasáhnout, no tak to je strašný. No možná, že ten Američan, když mluvil o tom, že nemáme dostatečně černou policii, tak nám vytýká to, že jsme za Marie Terezie a potom za Leopolda II. Prostě nedováželi otroky z černé Afriky a nenutili tady pracovat na plážích. Možná, že to vytýká nám Čechům. No asi. Další věc, která mě tam zarazila. Teď nebudu mluvit o tom divadelku, co prováděl před tou zlatou rakví zločince, protože ten člověk byl notorický zločinec, to byl recidivista. On byl 5 let ve vězení za loupežné přepadení se zbraní v ruce, zadržen policejtem, tím idiotem teda, protože klečet někomu na krku takovou dobu je nesmysl, když už ten člověk byl spoutaný, ale on byl zadržen proto, že platil falešnými bankovkami a vyhrožoval smrtí tomu prodavači nebo prodavačce, když to nechtěla přivzít. Tak co tohleto všechno má za souvislost s tím, že v té Americe začala ta nejenom černá, ale i bílá spodina rabovat všechno, na co přišli. No všechno ne, vynechala ty obchody, na kterých bylo napsáno, tady a nerabujte, tady ano. Ano, přesně tak. Oni nerabovali obchody, kde, ale zeptám se vás obou, to už jsme dospěli do stádia, kdy ten rasismus se z podoby, kterou jsme po desetiletí znali, se obrátil úplně na druhou stranu, proti všem, kdo nemají tu správnou barvu, tedy černou v této době? Tak rasismus je nenávist k jiný rase, že? Takže tam je jedno, jakou má barvu. To je pořád ten stejný princip. To, že v jeho Africké republice zabíjejí bělochy, že? To je taky rasismus. Já v tom vidím pořád jenom tu snahu přenést tu hybridní občanskou válku mezi řádně zvolenou americkou administrativou a Deep Statem, která, když se ten stát tak vyhrotil a přerostl v hybridní a teďka přerůstá i v pouliční občanskou válku, tak ho přenést ze Spojených států do celého světa, protože ten Deep State, jak já říkám přesněji, jádro současné globální moci, tak to vydíráním vlastně obsadilo většinu administrativ v těch proamerických zemích a kontroluje je evropská administrativa, přesně teda administrativa Evropské unie je vlastně téměř plně pod kontrolou toho Deep State. Tak ono se taky říká, že Evropská unie vznikla jenom z dobrozdání Spojených států, že kdyby Spojené státy tehdy nechtěly, tak žádná Evropská unie nevznikne. No to ano, ale to byla ještě politika Spojených států poměrně rozumná. Tam s nástupem Trumpa se obnažilo to, jaká hra se hraje s Američany, a to je potřeba, Američany je potřeba z hlediska té současné moci, která tam je pořád ještě velmi silná, tak je potřeba Američany uchránit do toho, aby pochopili, co se v Americe odehrává, jak funguje moc ve Spojených státech. Tak je to taky kvůli tomu, že je volební rok, čo? Ano. A oni chtějí, aby ten Biden vyhrál. Takže nestačí, jaký má průšvihy s tou korupcí na Ukrajině, to je asi málo, tak museli rozehrát tohle, aby ho jako propagovali. No. Protože on podporuje, že, ty protesty. Patrně jim to moc nevychází, proto se chovají stále čitelněji, protože přece jenom těch lidí, kteří jsou racionálně smýšlející a měli vždycky blíže k demokratům, tak nemohlo ujít to brutální odrovnání Sandersa, rozhodně ne demokratické, a to, že Biden je
nejslabší kandidát na prezidenta ve Spojených státech. No tak ti nejslabší kandidáti jsou přece nejposlušnější, to je stará známá věc. Podívejme se na George Busha mladšího. Nemusí být ani v těch Spojených státech nejprůchodnější, protože čeho je moc, toho je příliš. Co říkáte na to, že jedni z těch plakátů, který na tom staroměstském náměstí byli, tak požadovali rozpustit policii, podobně jako to požadují ti rabující, to nejsou protestanti, to jsou raubíři, protože rabuje raubíř, tak ti požadují rozpustit policii a v Minneapolisu už dokonce mají tam radu města 13 členů a 9 lidí z 13 souhlasí s tím, že po tom excesu toho policajta rozpustí tu policii v Minneapolisu, tu městskou. Tak co na to říkáte? A to chtěli i u nás, aby se rozpustila policie. Tak to je přenášení témat, které tady nejsou aktuální vůbec. Já proti české policii nic nemám. Samozřejmě jsou nějaké výjimky, ale například moje poslední zkušenost z 9. května, kdy bylo výročí konce války, tak jsme šli s kamarády dát kytku k tomu soklu, kde bývala Sucha Koněva, a to bylo v době hlubokého koronaviru, takže s rouškama v rozestupech, a tam byla policie, protože ta akce bylo jasný, že tam přijde hodně lidí. A ty policajti, i přesto, že jsem měla roušku, tak mě poznali a všichni mě uctivě zdravili. A v průběhu akce, kdy jsme měli různé projevy a v jednu chvíli špatně šel mikrofon, tak ty lidi se jako nahloučili blíž k sobě, tak ten jeden policista za mnou přišel a říkal: paní Procházková, prosím vás, běžte jim říct, ať dodržujou ty rozestupy. Tohle je akce, na které my opravdu nechceme zasahovat. Takže já jsem tam šla, ty lidi se rozestoupili, všechno dopadlo velmi dobře a bylo vidět, že policie absolutně na naší straně. Takže my máme úplně jiný vývoj v té společnosti, než má Amerika. Takže ať nám netahají svoje problémy sem. Já si myslím, že v té Americe zase ten vývoj bude standardní, že ti, kterým jsou vymlacovaný obchody, zapalovaný auta, tak ti budou spíš slyšet na to, že zákon platí pro všechny a bezpečnost musí být, že ten mediální mainstream i tam to může nafukovat, jak chce, a obracet to mezi řádkama proti Trumpovi, ale ten politik, který sází na tuto excesivní část společnosti, tak a její naivní ochránce, tak není schopen podle mě získat víc než 15-20% obyvatelstva, což je přece jenom hodně málo, a že tady tohle celé spíše Trumpovi pomůže. Tam budeme směřovat moje další otázka. Donald Trump uvažoval v rámci zachování klidu, že obnoví zákon z roku 1807, který umožňoval povolání armády proti vlastnímu obyvatelstvu, protože ve Spojených státech to možné není ze zákona, z jejich ústavy. A nakonec k tomu nesáhl, protože kvůli tomu oni tam mají národní gardu. Zeptám se vás obou. Myslíte si, že tato snaha, evidentní snaha zdiskreditovat Donalda Trumpa i s tím počtem těch mrtvých a nakažených koronavirem, protože já jsem přesvědčen, že to bylo uměle rozšířené, tak že by to mohl u těch normálních Američanů ten Donald Trump ustát a být znovu zvolen na druhé volební období? Já věřím, že ano. Já si myslím, že pořád ještě je tam víc těch normálních lidí a DAF je vždycky, to nejsou jednotliví lidé, že? A když se DAF rozejde, tak ty lidi doma si třeba uvědomí, že byli zneužití, a už pak přemýšlejí jednotlivě.
realisticky, takže já myslím, že on vyhraje určitě. No já si myslím, že ta současná epidemie je opravdu něčím hodně zajímavým. Mě to zajímá z odborného hlediska a nemyslím si, že by to byla jen mediálně nafouknutá věc. To bychom si museli myslet opravdu, že se nechali mediálně zmanipulovat generálové, které otroubili zmíněné cvičení, a že se musel mediálně nechat zmanipulovat i Putin, který odtroubil prestižní přehlídku, na které mohl získat velké jméno a podobně. A pokud se týká některých zemí, tak ty to skutečně devastuje. Jo? Pokud se týká třeba Brazílie, tak tam sám velký Bolsonaro má velký problémy. Všimněme si, jak to dopadlo se Švédskem, kterým se dlouho argumentovalo a podobně. Ale to by byl jiný problém. Já chci říct, že ho to potřeba brát vážně. A jedna věc jsou mediální hrátky a snad to zneužít různým způsobem, přiživit se na tom, a těch způsobů je velmi mnoho a také jsou samozřejmě doložitelné. A druhá věc, že to je secaframensky závažná věc. A Trump by nedocenil, že ho zesměšňoval, roušky zlehčoval opatření, schoval se skoro jako Lukašenko nebo Bolsonaro, když to řeknu s nadsázkou. Pak z toho rychle vycouval, protože si uvědomil, že ta pozice je neudržitelná, ale ten vývoj ve Spojených státech není dobrý. Oni mají každý den přes 20 tisíc nově nakažených, vážně. A to je něco, co se nedá tak snadno uhlídat a nedáří se jim to skrotit. Ale to vyplývá z logiky chování toho koronaviru. Zajímavé je, že když teďka začaly ty demonstrace, tak s tím 7, 8 až 10 denním odstupem se byla otázka, jak se to projeví třeba. A ukazuje se, že ze Spojených státech přicházejí čísla o něco jakoby snížená, aby se neřeklo, že ty demonstrace naopak vedly k rozšíření té nákazy. Což může být, ale taky to může být zmanipulováno. To já opravdu nedokážu posoudit. Ale já vidím to jinak, že když se ukázalo, že preference Trumpa nepadají natolik i přes, dejme tomu, ne úplně jeho optimální postoj ke koronaviru, tak se začala hrát hra vabank a využilo se toho případu s klečením na krku do pozice, která je opravdu absurdní, jo? Protože jak se říká, kdo s čím zachází, s tím schází. Jestliže někdo se vydá na cestu opakovaného porušování zákona a ne poslouchání výzev policie, tak může se stát, že být naplánovaně nebo nešťastným způsobem, nebo to je otázka, tam můžeme jenom spekulovat, tak dojde k takové situaci, kvůli které by rozhodně neměly být rabovány obchody a vyvoláván černošský rasismus. Půjdeme na další téma. V rámci té delší dobu trvající snahy v české veřejnosti v podstatě znítit nenávist vůči Ruské federaci, vůči Rusům, Slovanům, tedy našim bratrům, využívají toho i 68. roku, tak se vymyslel, už jsme se o tom krátce zmínili, ten nesmysl s tím Ricinem. Ale chci se zeptat vás obou, co říkáte na to, že Andrej Babiš jako premiér, to znamená šéf státu, rozumně neokřikl Petříčka a souhlasil s vypovězením dvou diplomatů, když musí čekat, že to bude mít odezvu. A já se vás ptám, nedomníváte se, že se nemusí jednat jenom o vypovězení dvou našich diplomatů, ale že to může ohrozit i naše obchodní vztahy s Ruskem, které jsou už tak mizerné stejně? Tak o to jde asi. To je samozřejmě hlavní to. Celé to ještě koleruje s dostavbou Temelína, že jo? A kde to bude patřičným způsobem využito, ale tam se Babiš projevil z té špatné stránky. Prostě Babiš měl Petříčka za tohle vyrazit, protože už z hlediska diplomatického, i kdyby to zdůvodnění, jak ho říká Petříček, bylo pravdivé, no tak přece tak citlivá věc, jako je vyhoštění diplomata, tak vyhostit diplomata, který pracuje pro naši tajnou službu.
Tak co to dává za logiku? Jo? Ale za druhé vyhostit toho, kdo je obětí tohoto bonzáctví, které se ukáže jako nepravdivé, i když vezmu stanovisko české strany, tak je ještě absurdnější. Já trestám někoho, na koho bylo nabonzováno. To už, a vydávám to za diplomacii České republiky. Čili Babiš měl prostě Petřička vyrazit. A když Petřička nevyrazil, tak to svědčí o tom, že ve hře jsou mocnější síly a že také Babiš musí tancovat na vajících, nebo jak já říkám, je na tygru, čili že on je do značné míry vydíratelnou osobou a proto je potřeba si také na něho dávat pozor. A Babiš na druhé straně musí jednat tak, aby úplně nepozbyl podporu veřejnosti, protože to je jediné, co ho drží. On musí vyhrát volby, jinak mu hrozí velká osobní rizika. Tady se podle mě dopustil chyby, je to potřeba otevřeně říkat, je potřeba vidět, že máme premiéra, který je schopen takovýmto tlakům, které nás poškozují, poškozují naši ekonomiku, poškozují naše jméno, poškozují vztahy s druhou zemí a poškozují vůbec naši pozici ve světě. A vy si myslíte, že opravdu nějaký takový bonzácký dopis byl? Mně to připadá, že to je jenom taková hra, kterou rozehrála naše BISKA, aniž by o tom ti ruští diplomaté měli ponětí. I to je velmi pravděpodobné, oni lhali, už pokud se týká toho prvního, protože znovu říkám, i kdyby takový dopis byl, tak se BISKA chovala naprosto nepříčetně a ministerstvo zahraničí se chovalo nepříčetně a média se chovali nepříčetně. I kdyby takový dopis byl. A proto nemusíme věřit, že vůbec byl teda. Právě. Ale i tak je to absurdní. Co říkáte na to, Lenko, ty to taky znáš ze svého života, jak se vyrábějí kompromateriály. Co říkáte na to, že i kdyby ten dopis eventuálně byl, já tomu nevěřím, ale kdyby eventuálně byl hypoteticky, tak myslíte si, že by takovýto dopis dostal do ruky novinář, kterého před myslím, že 6 nebo 7 lety sama bys označila za hrozbu pro Českou republiku. Mám na mysli toho novináře Kundru. Ale ten dopis nedostal Kundra, ale BISKA. Kundra to dostal únikem informací, takže Bůh ví, jaký to byl dopis, to byl nějaký anonym a teď z toho udělali to vyřizování účtu mezi dvěma diplomaty, takže to už je takový to jako, že hledají cestu ven a jedna lež horší jak druhá. Vyrážení klín klínem, jak říká pěkné české přísloví. Já jsem znala toho Andreje, to byl velice kultivovaný, mladý, nadějný diplomat, který organizoval nádherné akce, na některých jsem byla konference, kde jsem vystupovala. Byl to velmi sympatický člověk, s velkou empatií k České republice, takže to je opravdu vrchol, že zrovna tohodle člověka vyhodili. Já jsem k tomu napsal, myslím, jo, 14. května, teď se dívám, jsem napsal článek, který jsem nazval Ricinové otázky BISKE a dalším. Těch otázek bylo kolik? 9. Každý se může najít na mém blogu a já jenom přečtu první a poslední. Jo? Ano. Ta první souvisí s tím, co jste říkal. Jak to, že časopis Respekt měl tu drzost zopakovat si svůj vydařený kousek s použitím téhož Ondřeje Kundry a uveřejnil ještě větší blábol než v případu dvojitého agenta na útěku, to je název toho článku tehdejšího, a to i přesto, jak jej tehdy BIS ve svém prohlášení opravdu zesměšnila. Oprávněně zesměšnila. To samo o sobě, jo? Že Respekt si troufne udělat něco, remake ještě horší. Ano. A teďka jedna a potom poslední snad končí, kdo ve skutečnosti řídí BIS. Jo? Ano, to jsou otázky, které... Mimo jiné BIS neodpověděla ani na jednu z nich a přišla s další hovadinou teda, jo? To se nedá nazvat jinak než hovadina. Navíc mě bylo s podivem, a to je moje další otázka na vás, pokud by tam byl únik, jak si říkala Lenko, únik z BISKY k nějakému směrem k nějakému novináři, který ostatně je v hledáčku, protože jakmile BISKA má někoho v hledáčku, tak ho nepouští,
tak by přece měla vyjádřit pan ředitel nebo tiskový mluvčí, vyjádřit, že BIS provede vnitřní kontrolu, jak je možné, že se dostává z jejich prostředí, zevnitř BISky, informace do nějakého časopisu. Teď to je přece, každá tajná služba si toto hlídá. A slyšeli jste někdo, že by BISka prováděla šetření odkud a kdo to mohl vynést? Tak oni říkali, že provádějí šetření, ale pak přišli s tou novou verzí, že to byla hádka mezi diplomaty a že to byl ruský udavač. Takže oni mění každým druhým dnem svoje vysvětlování. Mě to už nezajímá, už je to jenom fraška. No já jsem k tomu, to je pátá otázka, zase už z poloviny května, že jo, lze ocenit, že BIS byť se zpožděním dala trestní oznámení na neznámého pachatele pro únik informací. Neměla však současně uvést, že se ve skutečnosti jedná o zneužití zpravodajských služeb k cílenému úniku dezinformací neznámým pachatelem působícím uvnitř zpravodajských služeb. Neřekla to ani nevyšetřila. No ano, přesně tak, nic neřekla. Únik je nevyšetřen. Jo? Na to vůbec nereagovala. Ne, nereaguje na to. Ne. A i prezident, i předseda vlády se s tím spokojili. Občan by se s tím neměl spokojit. Já si myslím, že občan by měl požadovat, aby se to všechno důsledně vysvětlilo a je to plně v možnostech příslušných orgánů. Zatím jejich vysvětlení pro veřejnost je krajně podezřelé, nedůvěryhodné a svým způsobem nelogické a absurdní. Tak a teďka. Dříve, v minulosti v historii, znamenalo vyhoštění diplomatů neoficiálnímu vyhlášení války. Teď jsme vyhostili předtím kvůli Novičeku, jsme vyhostili 7 diplomatů. To bylo na rozdíl třeba od vedlejšího Slovenska, který vyhostil snad jenom jednoho. A teď jsme vyhostili další 2. Vážení, jak to? Já jsem pořád čekal, že se k tomu vyjádří prezident republiky. A já jsem se nikde nedočetl, možná, že jsem špatně četl, proto se ptám vás, ale nikde jsem se nedočetl, že by prezident republiky k tomuhle té aféře zaujal jakékoliv stanovisko. Dokonce jsem četl, že kvůli tomuto vyhoštění by měl zvažovat, anebo bude zvažovat návštěvu Ruské federace, tedy Moskvy, když se má dělat na podzim opožděné, tedy slavnost k tomu 75. výročí. Tak co byste mi k tomuto řekli, že prezident nic? No tak jednou už to udělal, nikoli v roli prezidenta, ale předsedy vlády. Bylo to bezprostředně po našem vstupu do NATO, kdy ho v 1 hodinu v noci probudili a volali mu z ústředí NATO, že musí dát přelety letadel na bombardování Srbska přes Českou republiku. V podstatě po něm chtěli, aby se podle mezinárodního práva dopustil aktu agrese, protože umožnit přechod přes vlastní území cizích vojsk, které se účastní agrese podle mezinárodního práva, znamená podíl na agresi. Zeman dobře věděl, že co udělá. Jediná u možnosti měl všem podat demisi, což asi také by nebylo tehdy úplně jednoduché, a spolu s Kavanem s tím tehdy ten souhlas dal. A já si myslím, že v současné době byl pod stejným tlakem, protože se hraje vabánka a ta akce, co nevyšla v důsledku odstroubení manévru a která se rozběhla do prázdna a končí v naprostých absurditách, tak vede k tomu, že je i na ty nejvyšší činitele vyvoláván bezprecedentní tlak. Nejsou si jistý, jestli větší nebo menší, než když byl Dubček a spol. V Moskvě v roce 68, kde byli také podrobeni tehdy v Rusku nebývalému psychickému teroru. Lenko, máš k tomu něco? Nevíme nic, já bych Zemana nezatracovala, že mlčí. On kdyby mohl, tak by asi promluvil. Já ho v žádném případě nezatracoval, já jenom, že jsem čekal, že se k tomu nějakým způsobem vyjádří, tak jako se vyjádřil k Novičoku,
jestli se pamatujete, to určitě se pamatujete. Určitě, no. A tady se nevyjádřil, takže asi ale má... ze začátku se vyjádřil ke Koněvovi, ano, ke Koněvovi, to citovali média ruský a od té doby tady v tomhle asi ne. Mm-hmm. Já to tak přesně nevím, to bych si vymýšlel. Třeba se najde někdo tak statečný jako Kriegel. Zatím... Ale zatím ho tam mezi současnou reprezentací vrcholovou nevidím. No tak já taky ne, abych jenom si, samozřejmě jsem to četl, tak Kriegel tehdy, potom když se vrátil, tak odmítnutím toho podpisu pro legalizaci pobytu těch vojsk Varšavské smlouvy, tak čekal, že bude vyveden na nádraží, na nádvoří a zastřelen. To tehdy Ludvík Svoboda osobní intervencí a řekl bych až hrozbou ruské straně velmi účinnou, tak tomu zabrání. No, vím o tom. On tam okamžitě odvětěl. Ano, vím. A hnedka se mu tam namontoval do delegace Husák. Husák, ano. O kterém Brežněv nevěděl, kdo to je. A Mlynář taky chtěl letět s ním. No, Mlynář letěl. Ale Mlynář tam byl. Představitel no. Dočasný vlády, nebo jaké to měla, dělnicko-rolnické, no. Další teď současné dění, které tady zažíváme, tak je neskutečný, a to je spíš na vás, pane docente, neskutečný dluh. Dneska jsem četl paní ministryni Schillerovou, že sekera zaťatá do českého rozpočtu bude 500 miliard korun zásluhou koronaviru. A já se ptám, bylo to nutné těch 500 miliard a vůbec vyhrabeme se někdy z toho, anebo je to součástí té celosvětové krize, která už díky koronaviru vypukla? Tak mě těch 500 miliard neděsí a dokonce do 1 miliardy by mě to neděsilo. Mě spíš polekalo to, že vláda schválila to, že si můžeme půjčit až 8 miliard od Evropské banky. To je velmi nebezpečné, protože ty peníze takto půjčené se pak může těžko splácet, i když 8 miliard mezi náma je pakatel, ale tady by se nemělo takováto akce dělat, protože my máme tady dost peněz. My máme téměř 3 biliony korun, které vznikly v důsledku repooperací, které je tak, že centrální banka, aby pozbývala ekonomiku, vytiskla koruny. Za ty koruny nakoupila dluhopisy od finančních institucí, od bank, ale nemohla je nechat ty dluhopisy dozrát a v podstatě snížit tím ten veřejný dluh, ale podle současných pravidel, které ovšem nedodržuje FED třeba, je musela vrátit těsně před maturováním komerčním bankám. Ty je proměnili na peníze, které vyfasovali od státu po dozrání těch dluhopisů a uložili si je zpětně u centrální banky. A takto se u centrální banky všechny ty peníze, které byly vytištěny, přeměnili v úložky komerčních bank, které nejsou ve vlastnictví českého státu a ze kterých dostávají, mám dojem v současné době, 0,75%, čili naprosto bezpracný výdělek, ročně 0,75% ze 3 bilionů korun, který každoročně narůstá. To je naprosto absurdní a tady je ta země vysávána víc než čímkoliv jiným. Přitom by neměl být problém, aby se část těch dluhopisů ponechala ve vlastnictví státu až do vyzrání a prostě centrální banka nežádala jejich proplacení od státu, čiž by se začal dluh snižovat a zejména v takto mimořádné situaci by to posílilo finanční stabilitu Česka, protože inflace tímto manévrem nehrozí, protože vlastně ta opatření, která dělá fiskální vláda, jsou na podporu stimulace poptávky, aby nedošlo k jejímu propadu. To, že se trpí tato absurdní situace, to je hra současného finančního světa, která zbídačuje Českou republiku víc než cokoliv jiného.
A tady si myslím, že by ta Česká republika měla být natolik silná v kramflecích, respektive její bankovní rada, aby řekla tak odsaď až pocaď, tady část toho dluhu vzniklého touto situací se bude tak jako v silnějších státech, tak i v našem státě prostě snižovat touto formou, protože si to občané s nehodnocením koruny poctivě zaplatili. Hmm. To je znehodnocení platů, to je znehodnocení vkladů o tu marži, která by byla z přírůstku HDP a kterou zaplatili inflaci. Mimo jiné inflaci, která je u nás nejvyšší ze všech srovnatelných zemí a přesahuje 3%, čili my ty peníze platíme na splacení toho dluhu formou té inflačně emisní daně. Já jsem se taky dočetl, že... Dostatečně srozumitelně, ale ten mechanismus je skutečně tak, velmi podlý a ten stát je tímto způsobem ožebračován. Ano, schválně. Já jsem se dočetl, že... Dneska jsem to četl, že opravdu máme nejvyšší inflaci v Evropě, 3,3%. A já se zeptám, proč, když máme jeden z nejnižších dluhů, i přesto těch 500 miliard zase a to... Tak přesto máme jeden z nejnižších dluhů, proč máme nejvyšší inflaci? To znamená nejvyšší znehodnocování výplat, úspor a tím pádem i kupní ty hodnotné hodnoty, kupní koupě schopnosti. Dobře, ty peníze jdou jinam. No a nebo ještě jinak, to základní zdražování je v těch položkách, na kterých je spotřeba domácnosti nejvíce závislá, co jsou energie, máme nejdražší elektřinu ze všech, což jsou potraviny, zlikvidovali jsme si vnitřní domácí konkurenci, ale stali jsme se z velké části závislí na dovozech, čili je to postavení České republiky jako velmi oslabené země, které se bude dlouho napravovat. A kdy není jiná cesta, než aby jsme tenhle problém dlouhodobě napravovali a čelili té snaze udělat z nás prostě jenom otrocký stát. No, tak my už kolonie jsme. Vážení přátelé. Ještě pořád máme možnost bojovat. Ještě máme možnost pořád bojovat. Možnost bojovat. Ono také může velmi rychle dojít k tomu, že ten jakoby dekolonizace k té může také dojít. Já si myslím, že dneska nejperspektivnější je vytvořit podmínky pro to, aby se obnovila, aby se emancipoval středounijní prostor, jak říkám. Hmm. Tady bylo velmi symbolické gesto a pozitivní, že první padly hranice, ty koronahranice mezi Českem a Slovenskem a myslím, že to bylo velmi dobré a v zápěti padly hranice středounijního prostoru s výjimkou tedy toho polského Slezska, které je v současné době opravdu v nešťastné situaci. To je mimo jiné další důkaz, že to není jenom taková legrace. A to Polsko by samo dneska by se k tomu emancipačnímu procesu třeba přidalo, ale není to tak jednoduché. Momentálně ty státy, které k sobě mají nejblíže, to je Česko, Slovensko, Rakousko, Maďarsko a jsou velmi rád, že k tomu přibylo i to malé hrdé Slovinsko, tak představují alternativu svými vzájemnými vztahy vůči tomu, co předvádějí ty západounijní státy, kde po všech stránkách to jde od 10 k 5. Tak máme 20. hodinu. Já vám děkuji za povídání, pěkné povídání první hodinu oběma dvěma. A teď, vážení přátelé, vy budete moci psát už SMSky na známé telefonní číslo 731 720 756, kde oběma hostům, tedy jak Lence Procházkové, tak Radimu Valenčíkovi, můžete klást otázky a od 16:15 po přestávce i volat telefonicky přímo do vysílání. Takže já bych prosil, abyste zůstali připojení, já si vás jenom stáhnu a ve 16:15 se budu těšit opět na slyšenou. Dobře. A je po přestávce a já volám Lenku Procházkovou a Radima Valenčíka, jestli se slyšíme. Ano, slyšíme. Vždy připravení. Takže ještě jednou vám oběma dobrý večer. Než dám prostor posluchačům, znova opakuji, budete moci volat, ale teď bych se chtěl ještě rád zeptat já, Lenky. Lenko, ty jsi říkala, že budete dělat akci na výročí popravy
těch českých pánů na Staromáku. No, 21. Ale já jsem se nedávno dočetl, že se vůbec, ne dočetl, ale v poslední době se vůbec nedělá vzpomínkové akce na výročí mistra Jana Husa. To jsme dělali každý rok. Já myslím oficiálně. Tak se chci zeptat, jestli budete dělat taky nějakou akci k výročí Jana Husa. Určitě. A kde, když tak, jestli to už víte. Husa, tam, kde stojí pomník, čili na Staroměstském náměstí. To znamená, takže tam, co stojí pomník Jana Husa, tak tam bude v podstatě se dívat Mariánský sloup. No, ale na té rovno, na tom poledníku, to je magické místo údajně. Navíc podle stínu toho Mariánského sloupu se teda měřilo to poledne. Hmm. Když dopadl na ten poledník, tak bylo poledne a ze Strahova vypálili teda dělovou ránu. Ano. Tak to jsou takové ty už přidané k tomu hodnoty. Já jsem nikdy nevěřila tomu, že ten sloup tam postaví, ale oni k tomu využili tu dobu, kdy jsme se nesměli shromažďovat, protože se báli to udělat jinde. Že? Jak vy se, pane docente, díváte na význam husitství v našich dějinách a na to, jak se v podstatě jako všechno, co je národní, vlastenecké, tak se i husitství teď v posledních letech dehonestuje. Jak se na to díváte vy? Po Jiráskovsko-Nejedlovsku, což dělám trochu legraci, ale když si vezmete Vávrovu triologii, která je točená hodně podle Jiráska, ano, tak tam, když si porovnám to s tím, co jsem potom si později z různých pramenů a z různých stran prostudoval, tak ono se to zase tak od reality neliší, včetně té v uvozovkách levé úchylky, Kániž a Bydlinský třeba a podobně. Jo? Čili já to považuji za významnou etapu českých dějin. Loni touto dobou jsem uveřejnil na pokračování velmi, vlastně to bylo celé monografické dílo, tak ve svém teoretickém časopisu a i na svém blogu jsem uveřejnil na pokračování nesmírně zajímavou studii svého dlouholetého kamaráda Františka Neužila na toto téma, která mě hodně poučila. Já z toho, co se běžně říká, takhle, každá spoura vždycky začíná tím, že lidé volí ze dvou zel to menší, čili nebyla to vina těch, co se bouřili a ani jejich radikalismus, třeba to vyvražďování lidí v Kutné Hoře a jejich házení do šachet, jako ten, bych řekl, bílý teror, tak ten začal podstatně dřív než ten rudý teror. Ostatně, co si budeme povídat u nás kousek na Novém Městě, také nejdříve proběhl bílý teror, než potom byla odpovědí rudý teror, vyházení končelu z okna. Já si myslím, že ta revoluce byla silná zejména po stránce duchovní. To, co dokázala tehdejší ideoví představitelé, Husem počínají, ale zejména Jeronýmem Pražským, který hájil a šel do mnohem většího i nebezpečí, tak to je něco neuvěřitelného a rozhodně to byl rozmach ducha. Ano, Jeroným Pražský je podle mého názoru neoprávněně opomíjen. Tak ono neoprávněně opomíjen je mnohem více. Tak, povídejte. No třeba také nedoceněná postava Lokvise, neboli Martina Hůzky, který sice představoval tu radikální část, ale který se vyznačoval tím, že dokonale znal Biblii, dokonale znal pravidla logické argumentace, odtud to jeho jméno neúplně správně překládané jako mluvka, to spíš bylo výmluvný, jo, když se to vezme z latiny, a který oni předčili tu církev, která upřednostnila hrabání majetku a dogmata před
před rozvojem lidského ducha. V tomto smyslu to husitství je průkopnické. A možná ještě jedna malá poznámka, proč mám třeba zhovývavější vztah k Dukovi než Lenka, že když zde byla poslední návštěva papeže, mám tím na mysli Ratzingera, Benedikta 17. myslím, že jo, abych 16. Benedikt 16. Tak jsem se ho jedno spletl, omlouvám se mu, mimo jiné velmi inteligentní člověk, tak došlo k potvrzení kompaktát, což byl velmi významný krok a také k dojednání k toho, že nástupcem kardinála Vlka bude Duka, což si myslím, že při všem tom bylo pozitivní. Tam byli jiní kandidáti, kteří, myslím si, že přece jenom nebyli tak srostlí s tímto národem, když to řeknu velmi kulantně. Tak děkuju a jdeme za teď na otázky našich posluchačů. Čtu první SMSku. Zdravím do studia. Perfektní pořad, jako vždy. Mám jednu otázku. Na internetu jsem zachytil již dříve zprávu, že se měla konat 9. května utajovaná Jalta 2 a že za 120 dní proběhnou v mnoha zemích nové volby. Nevíte o tom něco? Děkuji za odpověď, Oldřich z Pardubického kraje. A já jen dodávám, že tam na té utajované Jaltě 2 se prý mělo podle některých teorií, já je nazývám konspirativní, tak se mělo jednat o setkání Putina, Trumpa a čínského prezidenta Xi Jinpinga. Tak znám tyto teorie a říká se, že to je přeložený na září. Já ani neznám tyto teorie, ke mně se ani nedonesly. Ale to zase je, že já jsem nevýznamná osobnost. Ale ono taky... Tato nevýznamná osoba, jak vždycky říkali ti čárští úředníci. Já teda jsem o tom taky četl na tom internetu někde, ale zdá se mi to nepravděpodobné a z jednoho prostého důvodu. Protože je volební rok ve Spojených státech. Ano. Umíte si představit, co by to znamenalo pro demokraty, pro ten deep state ve Spojených státech, kdyby v tento volební rok se Donald Trump sešel s úhlavními nepřáteli deep stateu, tedy Čínou a Ruskou federací. Já si myslím, že kdyby na tohleto Donald Trump přistoupil, tak by to byl jeho konec. Jak to vidíte? Tak on se snažil naopak, to by bylo jeho posílení, jeho pozic, ale on se snažil na to oklikou, kde chtěl ke G7 přizvat Rusko, ale to velmi tvrdě narazilo a ano. O to, co se teďka bojuje, to je součástí té hybridní války. Ale já si myslím, že ta informace měla o něčem jiném, že informace, že sejde Trump, Putin a čínský prezident, omlouvám se mu, nemůžu mu přijít na jméno, ale já ho vždycky zapomenu. Xi Jinping. Tak to by bylo velké posílení Trumpa a to by mu ten Deep State patrně nedovolil, ale pokud jde o změnu těch vlád, tak k tomu možná směřovali různé jiné kroky, včetně zneužití třeba té koronavirové epidemie, ale oběti by byl sám Trump patrně a samozřejmě i vlády dalších zemí. Ano, já si taky myslím, že pokud by se něco podobného mělo udát, tak by se to událo až příští rok po zvolení prezidenta Donalda Trumpa. Tak to si myslím já. Nevím, jak to vidíte vy. Asi jo, asi tak. Tak mám tady telefonát, takže mám první telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážení. Zdravím všechny. Pana docenta Valenčíka, Lenku Procházkovou. Dobrý večer. Já nebudu zdržovat. Já chci vyjádřit jenom podporu vašim slovům. A ještě k té demonstraci jenom krátce k tomu Floydovi. Mně to nepřijde už jako nějaký demonstrace. Mně to přijde jako nějaký rituální tanec křováků z Afriky. Jo, oni tam všichni tak nějak k nohama do země a tohle mně to připadalo jako nějaký rituální ten. Tak děkuju a ať je bílá. Ať je bílej heterosexuální člověk. Ano. Děkuju moc. Děkuji. Hezký zbytek večera. Tak to byl hlas lidu, hlas boží a bylo to řečeno moc hezký.
protože na toho bílého heterosexuálního člověka jsou pořádány teďka ale opravdu tvrdé hony. Je to lovná zvěř, nevidíte to taky tak, vážení? No tak tady ještě ne, ale je na nás, jestli to tady dovolíme. Mě opravdu anglosasové velmi překvapili, kam se propadli. Ono je to součást toho útoku na lidský rozum. Je to tak. Jenomže já bych byl označen za rasistu, kdybych řekl, že u těch lidí, co jsem viděl na těch videích, co se děje ve Spojených státech, a znova opakuji, viděl jsem tam i černé, i bílé, jak rabujou ty obchody, tak tam bych o tom, o té inteligenci, myslím, že tam asi moc veliká není. Tak on DAF nemá inteligenci. DAF jenom má pudy. Tak další otázka. Proč máme, vážení hosti, největší inflaci? Protože to je tlak na přijetí otěže eura, ptá se Václav z Plzně. Spíš si myslím, že to je výsledek oslabení ekonomické pozice Česka, že nemáme ty klíčové strategické podniky, nejsme soběstační v těch nejdůležitějších komoditách, ve kterých bychom mohli být soběstační, to jsou hlavně potraviny, a jsme odkázáni na energie a absurdně pod tím tlakem i elektrická energie u nás dražší než kdekoliv jinde. Lenko, co ty myslíš o tom, a oba dva, teda to otázka na oba, co si myslíte o otázce přijetí eura? Pan Hamáček nedávno hovořil o tom, že třeba Slovensko má díky tomu, že má zavedené euro, tak je na tom ekonomicky mnohem líp než Česká republika, která ho nemá, ale přitom tady pracují 10 000 Slováků u nás a já nevím, že by někteří naši dělníci a pracovníci jezdili za vyšším výdělkem na Slovensku. Tak jak to vlastně s tím eurem je? Já když jsem žila na Slovensku a vracela jsem se v roce 07, tak tam ještě nebylo euro a pak teda asi za rok nebo za dva to přijali a když jsem tam jela na návštěvu, tak mi tam plakali ty lidi a říkali, že mají 300 euro na měsíc. No a nákup byl, pořádný nákup byl 50 eur stál. To euro je prostě v každé zemi, kromě Německa, je to vyděračství. Samozřejmě, protože to bylo taky přijmutý kvůli Němcům. Já si nejsem jistý, jestli se projekt eura udrží, protože on má hodně systémových trhlín a pokud se týká České republiky, tak my podporujeme euro více, než kdybychom byli členy eurozóny. Když se podíváme do struktury, do bilance České národní banky, do struktury aktiv a pasiv, tak mezi našimi nebo 80% aktiv České národní banky tvoří právě euro. To je sterilizované euro, to je mrtvé euro, které se nikdy nedostane zpětně do oběhu a kde těmi nákupy eura a prodejem třeba zlata, tak Česká národní banka vlastně snižuje inflaci v eurozóně, jo, tím, že sterilizuje tyto gigantické částky eura. Ale to euro věčně ani z naší v uvozovkách pomoci nevydrží ten průšvih, který tam je, tak teď ještě se snaží nás vtáhnout do toho, abychom financovali eurodluh, což je velmi nebezpečné, my se tomu bráníme, ale uvidíme, zda se nám to podaří. Mám tady další dotaz. Zdravím do studia. Myslíte si, že zvolením Hany Lipovské a Xavera Veselého a dalších kritiků České televize dojde ke změně k lepšímu? Tím myslím, že bude zejména vysílání zpravodajských a publicistických pořadů vyvážené, objektivní a bude mít také ČT transparentní hospodaření. Prosím o názor obou hostů. Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše Hana z Jižních Čech.
tak žádná mediální rada nemá tak velké pravomoce, aby toto mohla zařídit. Notabene přílivem jenom 3 lidí, protože má 15 členů a z toho víc než polovina jsou ještě pořád ta stará garda, nebo jak bych to řekla, ty škůdci. Nicméně je to dobrá zpráva, především z hlediska parlamentu, že ta poslanecká sněmovna byla schopná tyto lidi zvolit. To je velký úspěch a to pochopil i ten Kalousek. Proto z toho byl tak zdrcený, protože pochopil, že tam přece jenom ještě funguje nějaká dobrá vůle napříč politickým spektrem. Takže v každém případě to vítáme. Ti lidé jsou určitě velice charakterní, takže oni budou dělat, co budou moct, až do svých limitů. A pak je dobré vidět, teda budou další volby a ono se to postupně, ty kapříci vyměnějí za ty štiky, což bychom chtěli. No, pokud se týká této otázky, tak na ní nejsem specialista, ale řeknu, co jsem si pomyslel jako člověk z lidu, jo? Protože tam, kde člověk to nestuduje systematicky, tak prostě zastává laické názory. Tak jsem si řekl, když jsem ten humbuk kolem zejména paní nebo slečny Lipovecké a když jsem ho poslouchal a když jsem se dozvěděl, že Kalousek dokonce vystupuje z katolické církve a vzpomněl jsem si na Matoušovo evangeliu, kde Kristus vyčítá malověrnost svým příznivcům, že jo? Tak jsem si řekl, bože, tam musí být bordel, teda myslím v té české televizi, ale to se omlouvám, to byl opravdu hlas lidu, který někde ve mně dřímal jako u neodborníka. Doufám, že Ruml a spol. Mají už připravené spacáky. Tak já jenom připomenu, že to byla druhá dovolba. Už před časem se volili 3, takže se vyměnilo 6 členů z 15 a ti 3 byli především ti, kteří ti škůdci, jak je Lenka správně nazvala. Takže tito 3 tam budou mít velice málo možností, ale já taky doufám, že jakmile bude končit, budou končit mandáty, takže se tam budou dovolovat stále lepší lidi. Teď už vemu zase telefonát. Tak dobrý večer, slyšíme se. Takže tito 3. Stížte si prosím rádio a ano. Můžete hovořit. Ano. Dobrý večer, pan Kapalé. Zdravím vaše hosty. Zdravím vás samozřejmě. Václav z Plzně a chtěl bych tak nějak se zeptat na situaci, kdy Egypt podpořil vlastně Haifáda, nebo jak se jmenuje, a vlastně i Řecko. Prosím, jenom si myslím, že je to dobře. Děkuju, nashledanou. Nashledanou. Tak já bych řekl, že Egypt nejenom podpořil, ale v podstatě tam vydal prezident egyptský rozkaz armádě k připravenosti pomoci tam vojensky a je to taky, já si taky myslím, že to je dobře, protože podpoří Haftára, protože tam to nevypadá vůbec dobře, tam si Turek v podstatě dělá svou vlastní válku, takže prosím naši hosté. Ale podporován de facto Evropskou unii. Ano. Kteří uznávají toho Saranže, což je loutka, za jediného právoplatného šéfa Libie, přitom nebyl zvolen na rozdíl od toho polního maršála Haftara, který byl zvolen parlamentem a který by měl být teda v čele. A momentálně je teda v defenzivě, ale po 2 dnech usilovných bojů, ale po dnešní půlnoci, kdy Egypt vyhlásil tu mobilizaci a dal Libii 48 hodin na to, aby přijala příměří, tak to je velmi zajímavé a já doufám, že se zaleknou, protože pokud ne, tak ten konflikt už bude mezinárodní opravdu. Jelikož se do toho zapojí zřejmě i Rusko,
No a Francie, jelikož tam je smlouva, tam je 5 zemí, které se spojily do takového spolku proti Libii a Turecku, a to je kromě Arabských Emirátů, teda Libie, Řecko, Francie, Egypt a ještě, nebo všech 5. No a ještě někdo dal, že proti Turecku taky vystupuje velmi tvrdě Irán. No, já bych to ještě řekl jinak, že za takzvanou oficiálně uznanou libijskou vládu nebojujou Libijci kolem Tripolisu. Ne. Nebojujou tam ani Turci, jo, že Turecko podpořilo, ale nebojujou tam Turci a už vůbec tam nebojujou Evropané. Teda jako to, tam bojují normální džihadisté, tam bojují vojska ISIS, které byly částečně staženy ze Sýrie a částečně naverbovány z jiných částí. Takže je to dobré, za Evropskou unii bojují proti legitimní libijské vládě Islámský stát, ale to mě ani nepřekvapuje na současném vedení Evropské unie. Já jenom dodám, že těch džihadistů tam má být údajně na 50 tisíc. Ano. Tak mám tady další dotaz na tebe, Lenko. Zdravím, pane Kapale a vážené hosty. Rád bych se obrátil na paní Lenku. V souvislosti s Mariánským sloupem řekla, že se nemůže obracet na přátele, se kterými má stejný odmítavý názor na vnucenou migraci, protože jsou katolíci a radují se z postavení sloupu. Opravdu to spolupráci vylučuje? Národ, to je hodně lidí a nemůžeme očekávat, že všichni budou mít stejný názor na všechno. Vždyť ti katolíci, co jsou proti migraci, také poněkud ustoupili, když mají v té otázce jiný názor. A teď se tady nevím, kdo to píše. Nebyl podepsán. Já jsem to myslela v tom, že jsem hledala motiv, proč dostali tohle zadání, aby to tam postavili. A napadlo mě, že jde o další rozdělování národa. Ještě z tohoto, jako tímto tématem, což bohužel se daří. Tím nechci říct, že s přáteli, s kterými jinak se shoduju, přestávám udržovat vztahy, to v žádném případě, ale vím, že mě nepodpoří v této věci. Tak my jsme na tom stejně, já jsem taky odpůrce toho sloupu a přitom jedním z našich vážených a častých hostů je Michal Semín, ano. Katolík, který má skvělé názory, ale máme každý jiný názor právě na ten Mariánský sloup. Ale já to vždycky říkám, to je přece ta pluralita názorů, o které jsme v 90. roce tolik volali. No ale hlavně mně to připadá, že je nutné mít nadhled a uvědomovat si, co je nejdůležitější v této chvíli, protože my opravdu prožíváme výměnu epoch. Bohužel, ano. Mimořádná doba, v které žijeme. A tyto drobné, vlastně drobné hádky v uvozovkách nás zbytečně rozdělují a o to jim jde. O to jim jde a my bychom na to neměli naskakovat. Proto já už ten sloup beru s takovým, samozřejmě 20 let boje, to člověk nezapomene, ale jsem schopna takového nadhledu a snažím se to trošičku brát s humorem i a říkat tomu, já tomu budu říkat morový sloup COVID-19. Prostě postavili ho v době karantény, my jsme nesměli otevřít hubu, tak pojďme tomu říkat COVID-19. A až si budeme dávat schůzku na Staromáku, tak kde se sejdeme? U covidu. Já. U covidu, protože pana Maria je tam zneužitou figurou, která s tím nemá nic co dělat. No, já se pokusím uvést pohled v nějakém srovnání. Já přece jenom taky už nejsem nejmladší a od roku 77 pracuji v Praze a v tuto dobu byly postaveny, asi víc pomníků bylo postaveno, ale pamatuju si 3, to byl známý Koněv, předtím Gottwald a
Šverma, jestli se nepletu, Gottwald se Švermou kousek od sebe. Když postavili Gottwalda, tak jsme z toho měli srandu a říkali jsme tomu Hopkirk podle toho televizního seriálu. Ano, pamatuju na to. Ano. Abych to považoval, že jsem zasadil ránu třeba katolíkům svým kamarádům, tak to by mě teda opravdu ani nenapadlo. Jo? Spíš jsem to považoval za nějakou snahu papalášu odvést pozornost jinam od těch problémů, které byly. A proto se některým svým kamarádům divím, že kromě toho, že to vnitřně berou jako něco pro ně pozitivního, to pro ně může mít pozitivní, takže to berou okázale až jakoby určitý triumfalismus a jsou necitliví k tomu, že to někomu může třeba připomínat symbol poroby českého národa. Jo? A to mě u těch mých kamarádů vadí. Že jsou víc katolíci než Češi. Tak jsem to zjednodušila primitivně. Ne, že jsou katolíci na úkor Čechů a navíc nejsou si jistý, jestli přímo v podstatě katolicismu je zakódováno takovýto triumfalismus. Ale asi budeme mít i určité různé názory na tom, co je vůbec podstatou křesťanství a jeho katolické větve. Já se nebudeme pouštět do diskuze, vemu další telefon, teda o katolicismu, ale vemu další telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer, tady je, můžu mluvit? Ano, můžete mluvit, už jste ve vysílání, paní Jitko. Děkuju. Já mám hlavně dotaz na pana docenta a to, co mu říká program NASARA, má to být nějaký nový digitální kvantový systém, který by měl být v provozu snad už příští rok. To je všechno, co jsem chtěla. Děkuji. Naschledanou. Tak, pane docente. Já skutečně tady nevím, jak bych odpověděl. Nemám tuto informaci. Já jsem to taky neslyšel. Takže jdeme dál. Dobrý večer všem. Dle ČTK bude ve městě Minneapolis zrušena městská policie a nahrazena výpomocí pro komunity. Co si myslíte o této šílenosti, ptá se Petr. Tak my už jsme o tom hovořili, tak ještě jenom v krátkosti bych vás poprosil oba dva. Můžu říct z tomu revoluční gardy. No, já bych měl jiný název, ale radši ho ani neřeknu. Já vím, jaký. Lidová milice. No a nebo opravdu bych to nazval podle čínského vzoru rudé gardy. Ne, tak nejlepší je domobrana. Jenomže oni chtějí, nechtějí žádné bezpečnostní složky. Oni chtějí komunitní systém, aby těm zločincům, kteří rabují a kradou a drogujou a znásilňují, zabíjejí, aby jim vysvětlovali, že se to nesmí dělat. Tak to oni chtějí místo policie. Ale jak budou vysvětlovat a dělat, chytat řidiče, který budou jezdit na červenou, to teda nevím. Tak jdeme dál. Oni zrušej zelenou, takže... Ano, asi zrušej zelenou a bude jenom červená. No. Tak jdeme dál. Dobrý večer, co říkáte tomu, že také v Bulharsku se začínají u některých politiků projevovat snahy falšovat dějiny? Rudá armáda byla v Bulharsku vítána v roce 1944 jako osvoboditelka od tamnějšího proněmeckého a fašistického režimu. Ale tito politici to odmítají a tvrdí, že cílem Sovětského svazu byla jen okupace. Není to načasování s děním v Praze podivné? Děkuji za odpověď. Karel Rozehnal se ptá. No tak Bulharsko a Československo, nevím, jak v jiných zemích, vím určitě, že to nebylo v Rakousku a nebylo to tak ani v Polsku, tak okamžitě, a samozřejmě ani v Německu, okamžitě poté, co přešla rudá armáda, tak byla předávána moc samosprávným orgánům, které vznikly v rámci odboje proti bulharskému fašismu, tam bylo silné partizánské hnutí a legální hnutí v těch velkých městech a přímo tak, jak to byla u nás Národní zhromáždění a národní výbory v místech, které vznikly, jim byla okamžitě, ten týden předána moc. Čili my jsme byli skutečně osvobozeni, nikoli v obsazení. Takže není pravda, že chtěla toto území takhle
se ho zmocní, to Rudá armáda. Jiná věc je, že třeba v Plzni a v celé té části osvobozené americkou armádou tak vůbec nedošlo do jejího odsunu k předání moci místním orgánům, které tam také existovaly. A u toho Bulharska, což se tam taky snaží teďka měnit historii? No tak to je celosvětový proces jako snahy revidovat dějiny. Je to tak. Další telefonát. Dobrý večer. Stište si rádio a můžeme hovořit. Dobrý večer. Já bych jenom tak vás z Plzně. A já bych jenom tak nějak upozornil na to, že chtěl bych teda otázku, jak proč některé věci se hodnotí různě. Americké osvobození a osvobození Prahy. Díky, naschle. Naschle. Já si myslím, že odpověď je jednoduchá, protože teď v současné době jsme úplně na druhém břehu té pomyslné historické řeky. Tak, vemu další telefonát. Já jenom jedna takové srovnání. Samozřejmě rok 48, jakkoliv proběhl v rámci nějakých ústavních rámců, tak byl změnou dost zásadní a ten proces po roce 48, ty původní sliby ve vztahu k živnostníkům a podobně, tak byly se rychle vypařily. Nastávají první procesy, teď jsme připomínali některé z nich a končí to dost velkým i politickým masakrem. To období trvá 4 roky do roku 53. Poslední poprava byla, myslím, na začátku roku 54, když Novotný odjel a tehdejší prezident Zápotocký nechal popravit Závodského jako posledního popraveného v rámci politických procesů. Už v roce 54, myslím v říjnu, byly první rehabilitace, které postupně pokračovaly dál. Na začátku 60. let už byly tak výrazné rehabilitace, že se ozval i varovný hlas tehdy z Moskvy. A nasledují 60. léta postupné a velmi výrazné rozvolňování, abych použil moderní slova, chtěl jsem říct liberalizace. A Česká republika spěje k určitému modelu a pod vedením komunistické strany k modelu, který byl velmi svobodný, že jo, to celý svět to zná jako socialismus s lidskou tváří, míněný i tehdejším vedením velmi vážně. Když si to dáme tak do těch let, tak to máme od 48. do 68. 20 let. Tady po 20 letech budování demokracie, tak dochází k stálemu většímu vyhrocování vztahu, stále větší revizi dějin, místo aby se připomínalo, jak dějiny skutečně probíhaly, stále většímu vytváření nepřítele a stále zřetelnějšímu svěřování do doby 50. let, včetně mekartistických praktik. A to já považuji za velmi nezdravé, ale znovu říkám, není to ani tak dáno vnitřní produkci, je to dáno tím, že podstatná část institucí, neziskovek a podobně jsou ovládány tím globálním procesem degenerace toho jádra globální moci, který za cenu vyvolávání konfliktu se snaží udržet moc. Tak máme tady na telefonátu dalšího posluchače. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Srdečně pozdravujem vás i Lenku Procházkovou i pana Valenčíka. A je to výborná relácia a veľmi sa mi páči. A naozaj si myslím, že postavenie Mariánskeho stĺpu nemá nič spoločné so uctievaním Mariánskeho kultu a úcte k pani Marii, pretože ja si myslím, že krivda historická sa nemôže riešiť krivdou, zlo sa nemôže byť zlom a riešenie, ktoré zvolí Pražáci, nebol cieľ duchovno alebo nejaký duchovno kresťanský odkaz alebo podpora kresťanského cítenia, ale skôr niečo úplne iné a to je rozhodne zlé. Takisto pán Valenčík čo vravel, že postupne posledných 20 rokov sa nám to zase šruby uťahujú v slobode názoru a spejeme do ďalšej ešte horšej názorovej totality. Rád vás počúvam, nech sa darí a všetko dobré. Pozdravujem Lenku. Ďakujeme. Taky ďakujú. Naschle. A červenám sa za tú pochvalu. Tak chcete sa k tomu vyjádřit? K tomu tam otázka nebyla položená.
A já si myslím, že pan Záhoranský měl pravdu, že by se jedna křivda neměla nahrazovat křivdou druhou. To bylo velmi, velmi hezky řečeno. Tak, já říkám tomu vyrážet klín klínem. Ano, to je ono, přesně jak jsi říkala. Tak tady máme další. Dobrý večer, pane Kapale a vážení hosté. K úvodní zmínce o Mariánském sloupu a Konivova ulice je třeba doplnit chystané odhalení sochy Marie Terezie, patrně v září nebo dříve. Okolí pomníku má být upravené na park Marie Terezie. O této panovnici napsal historik Josef Pekař toto. Marie Terezie prvá zradila přísahy, jimiž se zavázala dbáti samostatnosti státu českého. Zdroj Pekař dějiny československé ve vydání z roku 1991, strana 136. Takže zdraví Karel z Prahy. Tak vážení... No, ten pomník vypadá jak taková slepice zjednodušená a myslím, že když tam přehodíme burku, že to bude pěkný pomník. No, po mně jako původně Brňákovi lze těžko chtít slyšet něco proti Marii Terezii, protože my jsme byli kousek od Vídně, ale to dělám trochu legraci, ale mě ta socha prostě uráží, tak jak asi není šťastná socha. Jak se jmenovala ta zpěvačka, mě vypadlo to její jméno, co Špinárová, asi než takovou sochu, tak tahle je opravdu urážkou Marie Terezie. Když se jí někdo chtěl pomstit, tak to mohl udělat zrovna tak. Myslím si, že je tak na úrovni sochy bysty Václava Havla v Kapitolu. Zhruba. Jo? Ano. Ale že to dalo méně práce. Já teda opravdu nemám rád stavění soch, možná i ve mně něco anarchistického, ale když třeba byla postavena socha hlavnímu anarchistovi Bakuninovi, taky sami anarchisti vyhodili do vzduchu, jak se jim nelíbila tehdy naproti hotelu Metropol v Moskvě. Sochy jsou taková sporná věc. Každý by si měl pamatovat spíš myšlenky toho člověka, nebo výkon sportovní, kterého dosáhl, ale socha, myslím si, že by... Socha má být obecně postavena člověku, Rodin, myslitel a no, podobně. Například socha Ernsta Denise, která byla na Malostranském náměstí, protože ten se zasloužil velmi za vznik Československa a byl to úžasný myslitel, který měl české předky, tak ta by se mohla obnovit. A místo toho oni tam dají Radeckého. No. Takže ono zahrává, to je takové šachy. Pořád se ty figurky někam přesunujou. Je to legrační. No ale v tom českým nebi ten Radecký je. Akorát nedovedl pochopit legionáře, jestli si to správně pamatuju, tu klasiku. Víte, co já jsem už v roce 90 říkal veřejně, že jsem proti jakýmkoliv stavěním soch politiků a jediné sochy, které uznávám, jsem řekl v 90. roce a trvám na tom, jsou sochy podobné Venuši Milécké. Takže když sochu, tak nějaké krásné, mladé, nahé ženské. Ta potěší oko a nikomu nevadí. Nebo věstonická Venuše. No tak ta už není tak krásná jako ta Venuše. Já to říkám proto, že teď jsem se svojí vnučkou od března spolu sdílíme byt, protože ona je u mě a já ji dělám učitelku. Mm-hmm. Ještě pořád nechodí do školy, tak teď jsme probírali tohle a měla jí nakreslit. A ona se tak styděla. Tak jsem jí musela pomoct, protože mají úžasnou paní učitelku, která jim zadává opravdu hodně úkolů, takže teď jsme psali referát o Seifertovi v páté třídě. No, mají ty děti toho hodně, ale musím říct, že ta karanténa v mnoha rodinách asi přispěla k tomu, že ty rodiče si toho všimli třeba, co se ty děti učí a že jim možná k tomu dodali pár takových rouhačských vysvětlování, jako já jsem to učinila ve vlastivědě, když jsme probírali některá témata. A když
na někoho máte vliv čtvrt roku a tomu dítěti je 11 nebo 12, tak ono už si to zakóduje na celý život. Takže v tomhle pro mě ten COVID-19 opravdu jako zafungoval dobře. Když jsem měla tuhle příležitost ve dne v noci tu vnučku jako malinko formovat obrazu, neříkám svému, ale našemu, našemu českému. Já jsem a to... Oni dají se, ty děti, takže byla se mnou i na Olšanech a vysvětlovala jsem jí to všechno a počítala, kolik je tam dětí a říkala, ale je hodně těch dětí, co přišli položit ty kytky. Mm-hmm. A to jsou takové emotivní zážitky, které zůstávají samozřejmě. No a v tom běžném ruchu dní bychom neměli tu možnost. Tak a to přesně já jsem říkal, že ta karanténa a ta uzavření škol, takže pomohlo nalézt mnoha rodičům cestu ke svým vlastním dětem. Ano. A i třeba dospělým dětem ke svým velmi, nebo starým rodičům. To taky, já jsem třeba pečovala o 3 lidi v tu dobu a nějak to člověk zvládl i s tou rouškou, i s tím, že ze začátku jsem se bála jezdit metrem, tak jsem si vymýšlela trasy tramvajema a tak. Všechno člověk zvládne, takže máme v sobě velký zásoby energie, které, a to je hezký na tom českém národě, které vždycky, když je nejhůř, tak vyplujou na povrch a funguje to. Tak já tady mám... Takže já nejsem vůbec pesimista. No jo, ale teďka tady mám SMS-ku přímo pro tebe. Zdravím vás všechny. Z milé paní Lenky cítím smutek. Moc si ji vážím, moc si přeji, aby toto překonala. Děkuji za dobrý pořad, píše paní Marie. Já jsem to překonala. Já už jsem v životě překonala hodně porážek a člověk jako jde dál prostě, protože přece se nebudu pořád ohlížet dozadu. No tak je tam nějaký sloup, no tak já mu říkám COVID-19. Tak jasně. Děje se spousta věcí šílených a mě tady napadla ta scéna z úvodu Císařova pekaře, jestli si pamatujete, když tam stojí ten ti obyvatelé Prahy a čekají na ty rohlíky a Verich v roli Matěje Kotrby, pekaře, že jo, říká, rohličky dneska nebudou, rohličky dostane pan císař. A ta jedna z žen v tom davu, taková už postarší, říká, panenko svatá, to snad nedopustíš. A Matěj Kotrba na to odpovídá, ale dopustí, když mi to dopustí. Ano. Nedávno jsem zrovna to opakovali, oba dva díly najednou, takže jsem se na to s radostí podíval. Protože už tam byl... Hlavně proto, že tam byl pan Verich a nejenom proto, ale mně se ten film taky skutečně opravdu líbí. Tak vážení, máme 9. hodinu. Já vám děkuju, že jste si na nás udělali čas. Děkuju, že jste byli oba dva spolu a že jsme si mohli povídat takhle společně. Byl to pořad, který tady zatím ještě nebyl, aby jsme měli na Skypeu dva hosty najednou.